Víš, kam musí vést náš první letošní letní výlet? Kam jinam než k vodě? A kam se pojedeme schladit? Co takhle vyrazit do míst proslavených romantickým, rozervaným básnickým srdcem? Jestli mě znalosti z čítanky neklamou, pak vyrazíme na Bezděs. Tedy spíš pod Bezděs. Vykoupeme se u Máchova jezera v okolí Dox a starých splavů. Páni, tady to tady žije. Někdo v poklidu čte, jiný chytá bronz nebo vyráží pro občerstvení. Hodně se to tu změnilo. Upravené pláže, čisté kiosky, ale voda se nemění. Vždycky by jí chtěl člověk o něco teplejší. Ale když už se jednou namočí, pak se nikomu nechce ven, hlavně těm nejmenším. A kdo se nechce namočit příliš, ten vyrazí na šlapadlo, anebo se vydá na místní letní korzo. A ani cestovat přímo po vodě tu není problém. Jasně, na Mácháči perfektně funguje pravidelná lodní doprava. Za příjemné ceny si můžeme dopřát okružní jízdu z přístaviště v Doxech, starých splavech nebo od hotelu Port. To zní prima, ale na blízký hrad to jde bohužel jenom pěšky. Ale když jsme už u té lodní dopravy, Máchovo jezero je oblíbené taky u skupinek jachtařů. Najdeš tu hned několik jacht klubů. A vidím dva první malé adepty jachtingu. A já vidím hlavně ty krásné lodičky. Představ si takovou jednu mít. Myslím, že to ale není vždycky legrace. Přece jenom bojovat s větrem o závod, to chce přece jenom trochu té fyzické síly. No to rozhodně. Ale když ti vítr jde pěkně do plachet, pak to musí být nádhera. Stejně jako výhled na okolní krajinu. A od poklidné vodní hladiny vzhůru za adrenalinem. Páni, kde to jsme? Na planetě opic? No, skoro. Jsme v lanovém centru Jungle Creek. Na první pohled trochu děsivá výška, ale počkej, až si to zkusíš. Dobře, zahanbit se nenechám. Vezmu si helmu, připevním záchranné lano a jde se na to. To by Mácha koukal, jak jeho poklidný kraj ožil.